Oni jsou stříkáci. Pojď, oni budou nás stříkat. Ne, budu stříkat, tak jdu pryč. Pojďte natáčet, dělej. Nahráváš to, Danek? No tak ne asi. Co? Jirko. Máte celé svou Hej, Dalibore, pozor. Ještě to zředí s vodou, jo? Dali pozor, já potočím. Každý? Jenom ty 3 vedoucí. Teďka ani hlavně dostačí. Děcka, já moc dík za to, že jste se zúčastnili mezi táborového klání, že jste fandili jak o duši, že jste do toho dali všechno. Musím smeknout před týmem Baby BNE a musím smeknout před týmem, který proti nám hrál i Ringo. Byli jste opravdu báječní. Pro všechny, kteří vyhráli své zápasy, jsme donesli malou pozornost, malou cenu, malou sladkost. A aby ani ostatní nepřišli zkrátka, tak jsme se domluvili se Zuzkou, že pro všechny ostatní dáme jeden půl den k dispozici náš bazén. Práce, ale fakt. A vzhledem k tomu, že teď mají být opravdu teplá, tak si myslím, že to oceníme všichni. Já myslím, že Čukni na nějak uhne. náš by zase mohl naopak zatleskat. Hej, ať uhne. Stopni ještě na. No a teď ta pro nás združující příjemná. Ať uhne, Někteří to polko. neberou, pro ně teda Vojto, příjemná. Vojta uhní. Posledný. Jsme na to přišli, Radko, že to není možné. Já se přiznám opravdu, že já bych do toho nešla. Že ukažte nám ty 3 borce, to zase to byli loni. Jo, to se bylo rádi. Pojďte teda dopředu. Děcka, pojďte. Ta barbínka, no. Aspoň 15 minut tam. Já to nebudu zdržovat a začneme. Přednost dávají asi dámě. Slečně tady. Dobrou chuť. Dobrá masička. Jich to buď. No, to je fér. Ještě bych trochu dal před. Nadechnout. Jo! Jedem! Pojďte! Jedem teď! Radši budu postříkaný, než aby tam skončil celou hlavou. No. Se modlí. To do huby. Ty naše brambory. Hodíme tam hlavní vedoucí. Něco jiného, ne, to já do toho nejdu. To pak cítíme. Čau, Markéz. Jak se vede? Takže náš tábor, zatím máte rozchod, budova bude mít pomaličku přípravu na oběd. Vojta do jídelny! Všichni, sorry.